Jiný záběr. Jo, meloun se jmenuje. Ten tam leží jak mrtvola na tom kameni. No jo. Ten melon. Tady mají skluzavku. Po ní jezdí při vystoupení. Nejdřív divátek v tom tričku. Ach ne, jo. Ne, opravdu ne. To je zajímavé. Podívej, nějak si čistí frňák a se mu tečou nudle. Kam to jdeš? Počkej. Se obrací tím. Ona mě ukazuje nožičkama, no to je... Patří i toho druhýho. Dobře. Myslíš tu zdechlinu na tom kameni? Ne, Ne, toho ne. ty jste drzí. No jo, má boho. Jo, poho. Zajímá mě, co tam dělají. A je, tam hled. Jo. Počkejte, já to nemůžu najít, jo. Tamhle v té víze, nebo kde to je? No. No tak tam mají průchod a tam se můžou nadechnout. Tam je taková nějaká chodba ven do nějaký díry tam vevnitř a tam se nadechují. No tak oni se můžou nadechnout i tady. To jo, ale někde tam to. A jo. Se snažím nějakýho najít. Počkejte, já se trochu popojdu. Počkejte, dáme zpátky zpátečku. Zkusíme to. Vy to. Ano. Takhle to dobře si otočko, prosím tě, běž tam nahoru. Dobře, Podívejte na toho melouna. To je úplný meloun. Ten si leží, ten to má dobrý. Není mu zima. To doufejme, podle mě se snaží cást, aby mu zima právě nebyla. Kdyby si viděla, jak stojí na těch nohách, to není ocas, mezi tím je malinký ocásek. Zkusím ho zablížit. Vidíte? Já vidím, no. To je malý ocas. Kde? Oni běhají i po všech kamenech, zvonějí na zvonec čumákem. No. Ahoj Zdechlino, jak se máš? Hele, a tamhle ten, jak leží na tom kameni. To je úplná Zdechlina. To je Zdechlina, pěkná. No jo, odpočívá pěkně. Mně to přijde jako Zdechlina už. Asi o ty dva sežrali a dělají jako nic. Já myslím, že to je váha. Ty tam mají váhu a že tam vážejí ty zvířata jednotlivý vždycky, že nějaké prohlídky. No, já myslím, že to je váha. Váha to. Tady je váha, oni vždycky, podle mě tady ten šuter, nebo někde tady to mají, nebo tady možná ta plocha. Tady ta plocha asi. Ten je hezký meloun, ten si lábuší. No jo. Na pohodu. Hele, tenhle velký se bude jmenovat meloun, protože se meloun jmenuje. Ať ho máš uprostřed a zkus taky nepřibližovat, nevzdalovat. Jinak to bude hrozný ten záběr. Čím klidnější ten záběr budeš mít, tím lepší. Hele, i když ti třeba uplave ze záběru, tak už ho nesleduj, vypni to a pak zapni nový záběr. Ale nedělej to, že když ujedeš, že za ním rychle dojedeš. Jo. Odjet. Toho dej. Zvuko taky hezký, když ti prostě projede skrz záběr a se vyjede z něj. A pak natočíš znova další, víš? Zjistíme, co to je.